No tak proč jsem přijela? Asi proto, ne, že to je sledovaná show, je, ale taky proto, abych se s Honzou viděla, jak se říká, tete a tete, protože jsem ho neviděla už spoustu let a hrozně se těším na to, jak si příjemně pokecáme. Nemám, nechám to na něm. Já mám ráda překvapivé otázky a doufám, že na ně dobře odpovím nebo pohotově odpovím. Možná jo, uvidíme. No, to víte, že se těším, protože jsem zvědavá, co si na mě připraví.